Kriminalisté vyšetřují brutální rvačku, kterou vyvolali dva muži v Benátkách nad Jizerou. V restauraci tam nejdříve napadli servírku a pak i hosty, kteří se jí zastali. Jeden z napadených skončil se zlámanými žebry a prasklou lebkou v Mladoboleslavské nemocnici. Případ má stejný scénář jako napadení v Novém Boru, jen útočníci tentokrát nebyli vybaveni mačetami. Silně opilí muži se začali hádat mezi sebou. Hostům to vadilo a servírka je chtěla vykázat. Chtěli objednat vodka, řekla jsem, jako má dost, tak jako zítra. To jednoho z nich naštvalo a drobnou servírku profackoval. Řekl, jako jsem blbá kráva, Vietnamka, tak do Vietnamu, tak dá mě fasku na hlavu. Útok na mladou ženu zvedl ze židle i 63-letého pana Geigera. Když chtěl zavolat policii, dostal ránu, po které šel hned k zemi. Celý incident trval asi 15 minut a odehrával se v těchto místech před barem. Já jsem ležel, akorát vůbec jsem nic nevěděl a pak mě teda kamarád otáhl pod stůl, no a tam jsem se probral. Na záběrech je vidět, jak do bezvládného muže, který se není schopen bránit, jeden z útočníků bezdůvodně kope a ještě mu dupe na hlavu. Vzduchem letají židle i stůl. V nemocnici strávil 4 dny, dalších 6 týdnů se bude léčit. Hlavně zlomený žebra. Z tohohle jsem se dostal, tady to ještě trošku bolí, jak do mě některý kopal. Do incidentu se zapojilo celkem 6 lidí. Přítrž řádění učinila až policie. Hlavnímu útočníkovi naměřila v dechu 3 promile, druhému 1,5 promile. Jeden z nich poté skončil ve vazbě. Oba byli obviněni z trestného činu těžké ublížení na zdraví a hrozí jim až 10letý trest odnětí svobody. Hrváč ze záběru má už za sebou minimálně 3 podobné potyčky. Před měsícem, kdy mu jinde odmítli nalít alkohol na obsluhu, namířil dokonce pistoli. Z Benátek nad Jizerou Ivan Verka, Televize Nova.